Dámy a pánové, vítám vás zpátky v Helldivers 2. Za posledních pár dnů se nám událo poměrně dost změn, od nějakých těch změn ze strany Sony, tak i nový Major Order a minulý Major Order, kde to bylo takový trošku zajímavější, a s tím novým jsou tady teďka nějaký zajímavý teorie, takže bych se na to s váma dneska rád v rychlosti podíval. Než se k tomu dostaneme, v popisku pod videem najdete odkaz na můj Discord server, kde si můžeme zahrát Helldivers nebo o tom pokecat do detailu, třeba vám tam dám nějaký rady přímo na tělo a tak podobně, když budete potřebovat, tak je tam odkaz na herní obchod XZone, kde si můžete koupit nejrůznější herní vybavení a trochu mě tím podpořit. A jako vždycky, pokud se tady nový, tak like, odběr a tak podobně potěší a klidně mi dejte vidět dole v komentářích, co by vás zajímalo třeba za další videa, za další záležitosti a podobně. Teďka pracuju na nějakých věcech z Falloutu, ačkoliv mi to zabírá trošičku víc času, než jsem úplně chtěl, ale teďka už jdeme na ty Helldivers. Určitě vám neuniklo, že Helldivers 2 zažívají ještě furt v podstatě takový trošku nepříjemný období kvůli Sony a propojování Steam účtů s PlayStation Network účtama, a že kvůli tomu Sony v podstatě stáhlo ze Steamu v zhruba 177, nakonec vlastně ve 180 zemích, Helldivers 2 kompletně z prodeje, protože tam nebyl podporovaný PlayStation Network. To už se teďka začíná snižovat, objevují se země, ve kterých už to zase jakoby na Steamu jde sehnat, kde už je to na Steamu zase normálně v prodeji, což je super, tak uvidíme, jestli bude Sony pokračovat tímhle tím způsobem a jestli se to zase vrátí na trh úplně všude, tak jak to bylo předtím, protože komunita na to reaguje tím, že tu hru hraje čím dál tím méně lidí, popravdě. Sice je Helldivers 2 teďka jako hra, která vydělala nebo která prodala nejvíc kopií v podstatě v historii Sony téměř, ale no, hráči to moc nehrajou, protože se drží mentality buď to jdem do hry prostě všichni spolu, a nebo vůbec. Hodně lidí to bojkotuje právě kvůli tomu, že je to v některých zemích nedostupný, kde to bylo dostupný předtím, tak snad se to teďka už spraví, snad Sony pochopilo, že prostě nemá cenu tuhletu hru zabíjet, protože lidi to opravdu chtějí hrát a lidi ta hra opravdu zajímá. Takže snad prostě to Sony zase vrátí na Steam všude, kde to bylo předtím. Doufám. Protože s tím, jak to vypadá teďka, jak je tam jako útlum hráčů a jak jsou třeba rozdělení i mezi automatony a terminidy, tak kvůli tomu jsme de facto nezvládli poslední Major Order. Úkolem bylo zabít 2 biliony automatonů a nepovedlo se nám to. Skončili jsme na nějakých 75 nebo 80%, tak nějak plus minus, což je hrozná škoda, protože jsme za to mohli dostat nový antitankový mini jako nový stratagem, což se nám nakonec bohužel nepovedlo. Teďka místo toho máme novej Major Order, jehož úkolem je ubránit celkem 4 planety, 4 konkrétní planety, na kterých se aktuálně chystají nový, řekněme, tréninkový střediska pro nový rekruty, protože Superzemě oficiálně vyhlásila válku proti všemu, co není Superzemě. Všechno, co jsme měli doteďka, tak byly speciální vojenské operace, které měly zabránit přílišnému rozšíření automatonů a terminidů, no a protože se nám to nepovedlo, tak oficiálně začala druhá galaktická válka. 4 planety, které musíme na konci tohohle Major Orderu udržet nebo mít je pod kontrolou Superzemě, jsou Acer Pass, které je aktuálně pod útokem automatonů a brání ho tam docela slušná skupinka hráčů aktuálně, pak Vernon Wells, který je úplně v pohodě aktuálně, Heath na straně Terminidů, který brání hodně hráčů a myslím si, že ten bude úplně v pohodě, a potom Angel's Venture, který je teďka taky úplně v pohodě. Pokud tenhle ten Major Order splníme, tak by mělo být dost nových Helldiverů a nových rekrutů, kteří budou moct letět na přední linie. No a už teďka jsou celkem 2 teorie, co přesně by to mohlo znamenat. První teorie je, že nám to dá do hry novej stratagem, kdy si budeme moct zavolat v podstatě NPCčka, boty, vlastně počítačem řízený Helldivery, kteří nám budou asistovat, což by se mohlo hodit v případě, že prostě bude málo hráčů v našem týmu, třeba když budete chtít hrát vysoké obtížnosti solo, nebo na to budete jenom 2 a tak podobně, tak si budete moct prostě přivolat, řekněme, doplňkový NPCčka, který budou bojovat po vašem boku. Tam samozřejmě dost záleží, jestli budou jako k něčemu, jestli nebudou fungovat jenom tak, že zaútočí na doslova cokoliv, co se pohne, a v ten moment na vás natáhnou úplně všechny nepřátelé, což třeba na takové obtížnosti Helldive není úplně praktický.
Nakor s ohledem na to, že teďka se spawnuje opravdu o dost víc patrol, protože Arrowheadi to zas trošičku upravovali před nějakou dobou a vyjádřili se k tomu teďka tak, že hele, trošičku jsme to asi přehnali. Jako takhle jsme původně chtěli, aby to tak vypadalo, ale hráčům se to nelíbí, takže to zase přepracujeme trošku, ale říkali, že si s tím deka chtějí dát víc času, aby to byly fakt pořádný úpravy, pořádný změny a že se koukají i do rebalancování zbraní a že v podstatě chystají velký rebalancovací update, ale s tím, že si chtějí opravdu dát práci, takže to asi ještě pár týdnů potrvá, protože nechtějí, aby to byl zase jenom jako narychlo spatlaný a narychlo udělaný prostě update, který by prostě mohl být zase chybovej, mohl způsobit nějaký další crashe v té hře a podobně, to chtějí si s tím prostě dát práci, tak snad se jim to povede, uvidíme. Druhá teorie, kromě tady těchto NPCček, je ta, že by se mohlo jednat o port na Xbox. Jinými slovy, když tohle to splníme, nebo ať už to splníme nebo ne, takže ti noví rekruti budou efektivně hráči z Xboxu. Což za mě zní naprosto komicky a byl bych za to rád popravdě. Nemám úplně rád takový to poměřování, jako jestli je lepší PCčko, PlayStation, Xbox, konzole versus PC a podobně. Mně osobně je to úplně šumák, každý ať hraje na tom, co ho prostě baví, která platforma mu vyhovuje a podobně. Já sám hraju na PCčku, protože mi to vyhovuje a protože s joystickama jsem úplně levej. Ale bylo by super v té hře vidět i hráče z Xboxu. Když už to máme na PS, když už to máme na PC, přidejte k tomu i ten Xbox, ať máme celou tu Holy Trinity a můžou si to opravdu užít úplně všichni. Ono to konec konců souvisí i s těma zabanovanýma zeměma, kde není PSN a kde se to teďka snad už uvolňuje, to vypadá. Tak uvidíme, možná dostaneme jak ten stratagem, tak i port na Xbox, možná dostaneme jenom jedno z toho, uvidíme, anebo taky nedostaneme nic, to je taky varianta. Klidně mi dejte vědět dole v komentářích, co si o tom myslíte vy, a nebo skočte na ten Discord server, odkaz máte v popisku, kde to můžeme probrat trošku detailněji, pokud chcete. Kromě tady těchto změn a kromě toho, že Arrowheadi chystají i nějaký ten rebalancovací patch nebo update velký, tak chystají i novou obtížnost do hry, obtížnost 10, a spousta hráčů se ptá, co v tom sakra má být, jakože co to bude obsahovat, jak moc se nám bude spawnovat nepřátel, nebo jak to vůbec bude vypadat, já už si to osobně v tenhle moment neumím představit, protože už Helldive je dost šílený, obzvláště na automatonech, na terminidech celkem taky, ale už jako ta devítka je dost ujetá, tak uvidíme, co Arrowheadi vymyslej, ale snad si dají práci s tím balancem, protože aktuální stav není úplně ideální. Třeba ten fakt, že všechny SMGčka, nebo skoro všechny SMGčka, jsou lepší než většina útočných pušek, no to je takové, nevím jestli smutný, nebo vtipný, anebo obojí, ale prostě to je stav, v jakém to teďka je a není to podle mě úplně ideální. Klidně mi dejte vědět dole v komentářích, co si o tom myslíte vy, co podle vás by bylo potřeba vybalancovat, nebo co si myslíte o tom novém Major Orderu, a nebo skočte na ten Discord, kde to můžeme probrat. Like, odběr a tak podobně jako vždycky potěší, pokud jste tu nový. Já vám děkuju za zhlédnutí a doufám, že se uvidíme i u dalších videí.